Strana 52. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček nadepsaný jednotky délky. Převody desetkrát menších a desetkrát větších jednotek. Délky to už jsme probírali, ale tady vidím, že se představují převody tisíckrát menších jednotek a tisíckrát větších jednotek. Pojďme se podívat na animaci a podrobně si to vysvětlit. Jednotky délky. Tak ty si ještě trošku zopakujeme. Základní jednotkou délky je metr. Tak, desetkrát menší jednotkou je decimetr. Jeden metr rovná se deset decimetrů, deset decimetrů rovná se jeden metr. Desetkrát menší než decimetr je centimetr. Jeden decimetr rovná se deset centimetrů, deset centimetrů rovná se jeden decimetr. A ještě menší desetkrát je milimetr, jeden centimetr rovná se deset milimetrů, deset milimetrů rovná se jeden centimetr. Tak a teďka se to tady dává dohromady. Metr převést na milimetr. 10x10 deset deset, je 100x10 rovná se 1000. Milimetr je tisíckrát menší než metr, takže 1 metr rovná se 1000 milimetrů. No a samozřejmě obráceně 1000 milimetrů se vejde do jednoho metru. Rovná se 1 metr. Tak, a co dál? desetkrát větší, desetkrát větší, deka hek to nepou... ale kilometr používáme, takže zase desetkrát deset je stokrát deset, rovná se tisíc, aha. Takže jeden kilometr rovná se tisíc metrů, protože metr je tisíckrát kratší a tisíc metrů zase zpátky bude jeden kilometr. Tak, tady máme ty převody tisíckrát větší, tisíckrát menší. No a my se nyní vrátíme do učebnice, podíváme se na třetí cvičení, no a já si k tomu vezmu tu tabulku. Tak, jdeme na to. 5 metrů, to jsem tady. Mám převést na milimetry, ty jsou menší, takže jich bude víc a bude jich tisíckrát víc, protože jsou tisíckrát menší. Takže 5 metrů rovná se 5 tisíc milimetrů. 6 tisíc metrů, to jsem tady, a převádím na kilometry. Metr je tisíckrát menší než kilometr, tak jich bude tisíckrát víc a kilometrů bude tisíckrát méně. Takže tisíckrát, to jsou tři nuly, tři nuly pryč, 6 km. Tyhle dvě zkuste sami. Prosím, na chviličku si přerušte video. Tak to by mohlo stačit. Tak se podíváme na řešení. Já to mám správně, a vy. 7000 mm jste tady, převádíte na metry. 1000 mm rovná se 1 metr, takže 7000 mm rovná se 7 metrů. 4 km jsme tady, převádíme na tisíckrát menší jednotku, což jsou metry, takže 4 km rovná se 4000 metrů. Tak skryjeme a tady dole je ještě něco, co znovu vyřešíte sami, a já udělám co? No, tabulku vám dám pryč. A vy jste si přerušili video. Jenom na chvíličku. No a nyní se podíváme na řešení. Takže 8000 metrů rovná se 8 km, 9000 mm rovná se 9 metrů. Tak a teď už jsme 10x, 100x a máme probráno i 1000x větší, menší. Takže já si myslím, že se nyní už vyznáte v základních převodech jednotek délky.